Takže čau čau, já jsem Zody a vítám tě na mojím kanálu. Jsem rád, že si rozkliknul tohle video. Já Warzone moc nehraju, vím, že to hodně lidí mají radí a tak dále, ale mě to nějak nechytlo, prostě nevím, asi je to na mě moc zbesilé. Jestli jste zvědaví na moje streamy, nebo pokud jste zvědaví, tak můžete mě sledovat na Twitchi, já vám dám tady odkaz do popisku videa a je to offline Zodiak. Ale konec řeči, jdeme hrát. Vanguard už jsem hrál a přiznám se vám, Battle Royale ještě si nedám, protože ještě se na to netroufnu, protože tady ta hra je fakt na mě moc. Takže dáme Rebirth, o lepší a lepší videa a i kvalitně. Teďka bohužel nemůžu takovou kvalitu vám dát. Protože nemám počítač, nemám jak to se stříhat, prostě stříhám to na telefonu a oh my godness, protože nemám ještě počítač a natáčím to na Twitch a odtamať to stahuju, takže takhle, je to dost složité a náročné, ale tyhle videa dělám pro vás. Hoho, tam ten skin je dobrý, ty vole, Faraon nebo co to je. Jsem se lekl. Tady tyhle jsou co já? Asi já nevím, co to je. Nice. Oh my goodness. Tady je
tipek nějaký? Ale kde? Oh my goodness. Co to bylo? Oh my goodness. Co to je? What the fuck? Co se hoší děje? Co? Host? Co? Co se to dělo tam, ty vole? Co to bylo? To nějaký bug nebo error nějaký, ty vole. Dobré hoši, jestli se vám video líbilo, hoďte like, dejte mi odběr a zapněte zvonek. A jestli byste chtěli takovýhle videa další, tak může být, napište mi to do komentáře. A Zody, byl jsem rád a jsem rád, že jsi rozkliknul tohle videa, až se dodíval až do konce. Sorry za moji češtinu. A uvidíme se v dalších videích. Zatím se mějte a... Ciao, ciao.